Takže start pořádku, další podkouznutí jsme mohli vidět bečkaře, takže tady si myslím, ale že to bude v pohodě, takže zápřeně si je na dráze, to je pořád to všechno, ale to voda zase není úplně nejnozvená, ale vypadá to, že na to plný plnulý tok na pravém proudu, bohužel to klubo bylo dost rozmotaný, vidím, že další tým, který to tady chce dokončit, věří v ty body, ale nemá to jednoduchý dotáhnout tu hadici, takže to asi zkusí. Já bych tam na to kleknul, pošli mu to tam a tak nic. To je koše venku, takže konec, bohužel.